Takže, zdravíčko přátelé, já vás tady vítám opět u Carlos Juárez. Tentokrát už to ovšem není díl s podtitulem Bound in Blood, ano, brž díl třetí s podtitulem The Cartel, který se na rozdíl od předchozího Bound in Bloodu neodehrává na divokém západě, ale kdesi k na hranicích Los Angeles a Mexika. A jeho hlavním tématem je bitva mezi jednotlivými drogovými kartely. Odkud vlastně vychází ten název této hry. Takže nebudu se rozkecávat a jdeme rovnou na to. Jinak můžete si všimnout, že menu této hry je v angličtině, ale vevnitř ve hře je čeština. Takže se nebojte, že byste si příběh této hry, který je stejně jako v případě Bound in Bloodu, opravdu hodně povedený, neužili a že byste třeba něčemu nerozuměli. Takže jdeme na to. Jinak tato hra má takovej dost nepraktický systém ukládání pozic. Ukládá se vždycky pouze po ukončení kapitoly, takže to budu natáčet co pár, to je na kapitola. Protože kdybych to vypnul v průběhu hraní některé kapitoly, tak by se to prostě vymazal, by se mi postupa, musel bych to hrát celý od začátku. A už se to tady bije. Fuck, jde ma to. Jupi, tak kde jsou ty pachanti? Támhle, dlaně. Chcípněte pachanti. Mám je. Tak schovej se pěkně. Přebij si, je tam někdo? Předpokládám, že těch tady bude víc. Takže jdem na ně. Kde jsou? Támhle, ne? Jo, to jsou oni určitě. Už kouří, tyjo. Teda hoří spíš. Behind. Já vidím, že jsou za náma chcínku. To mi nemusíš hlásit. Přebij. Jauá. Dokud střílíš. Tady střílím jenom já. Opatrně, jo. V takovýhle situaci nelze být opatrnej. Kde? Over there. Nevidím nikoho. Předáma, ne? Ptáme, co jsou oni, ne? Asi jo, člověče. To vidíš, mají laserový zaměřovač, parkanti. To se nedělá. Tak, zahrajte mi pěkně. Paráda. Ou, jau, odkaď. Odkaď, to jsou oni? Asi jo. Jo, jsou to oni. Asi bych se možná mohl na chvíli schovat, ale... Neřeším, prostě dostanu je. Tak nejezdí jak ten největší debil, ne? Tady driftuješ, ty vole, já v tom mám střílet. Mám je. To byly myslím poslední, ba ne. Tady jich ještě je, ty vole. Dostanu je. Bez problémů. Důř. No, myslím, že to skapali. Asi jo. O 3 týdny dříve. Června mexický drogový kartel vybombardoval prostě ve zkratce nějaký ten Los Angeleský prostě kancelář vybombardoval a zemřel tam jeden policajt, no. Asi tak ve zkratce tam psali, to je no. A nechápu, proč jsem měl jenom cutscény. A to prosím pěkně bez frapsu, jako jo, takže nevím. Asi chyba v programu nějaká. A mě hrajou sluchátka jenom na jednu stranu, takže si to musím poštrolovat. Dobrý. We've been investigating the Mendoza cartel for over a year now. Oh, yeah, that's worked out well. Enough, this interagency bullshit has got to stop. Ten dubbing zní tak nějak trochu jinak. Polštrově, jakoby. She created this task force and she'll be running it. Miss Dixon? Agent Stone was investigating. Jo, to je ten, co tam zemřel. Přitom atentátu. Why the hell wouldn't you tell us that? Water under the bridge, Agent Guerra. The Mendozas are a new player in Juarez. Not much is known about their leader, Juan Mendoza, but the scope of their operation is growing exponentially. Drugs, guns, gambling, prostitution. Prostě to frajer, no. We've never seen a new cartel grab power so quickly. Which is why we think they may have infiltrated one or more of our federal law enforcement agency. That bombing was no accident. They knew exactly where and when to strike.
And that's why neither the DEA nor the FBI are running this operation. We have a totally autonomous team. Miss Dix and I have another meeting to get to. From this moment on, it's all up to you. Don't fuck it up. Ale prosím tě, to jsou výrazy. Let me introduce everyone. Special Agent Eddie Guerra. To je ten debil. Joined the DEA soon after completing his tour of duty in Operation Desert Storm. He holds the record for the single largest drug seizure in Southern California history. He's also the only DEA agent involved in the investigation who managed to survive the bombing. FBI Special Agent Kimberly Evans, the youngest agent ever to win the FBI Medal for Meritorious Achievement. She single-handedly apprehended a serial killer who had murdered 32 women and in the process saved the life of his last victim. Taky frajerka, ty vole. Brought her into the task force because of her ties to Los Angeles criminal gangs connected to the cartel. So you're in charge overall, but who's in charge on the street? Detective Benjamin Mikal, aha, zapaluje nám. Robbery Homicide Division, a 30-year veteran. He is a two-time winner of the Medal of Valor. A homicide detective? With all due respect, ma'am, isn't this a little out of his jurisdiction? Not at all. Stone's daughter Jessica contacted Detective McCall the day after the bombing and told him her father had been threatened just the day before. Which means we actually have a suspect and a witness. The suspect is Antonio Alvarez. You're the debil. Why'd she take that to the LAPD? Why not come to us? Byli spolu ve Vietnamu. S McCallum. That's why. That's right, Agent Guerra. They all served together in Vietnam. McCall knows them both. So two became cops, and one became a crook. Worse than that. He's an asshole. Agent Evans, Agent Guerra, I'd like you to meet Detective McCall. Má opravdu úplně stejný skin jak Ray z dvojky, ty vole. You'll have whatever you need as far as resources. And in terms of manpower, you're on your own. Jo, a ten single mám rád. We don't know who we can trust, so you'll only report to me. I'm going to hit the Mendoza cartel as hard as humanly possible. Find and arrest those responsible for that bombing, and protect the witness, because without her, we don't have anything. What if we find out the cartel has someone inside the FBI? Or the DEA? Well, then the hardliners will have a reason to send the military into Mexico, and let's pray that's not the case. Because if that happens, a lot of innocent people are going to get hurt. We need to let the public know that any foreign asshat who comes after us in our own country will get lit up like a goddamn Christmas tree. Tak, nyní taková trochu technická část. Jak si můžete všimnout, ve hře máme k dispozici tři hratelné postavy. První z nich je Benjamin McCall, který, což je nějaký, já nevím, pravnuk Raye z dvojky a respektive i jedničky. Je to prostě úplně to samé, jako byl Ray, akorát, že na místo klasických koltů používá, já nevím, poloautomatický pistole. To je tak všechno. Další hratelná postava, Kimberly, nebo Kim, jestli chcete. Je to samé, jako byl Thomas ve dvojce. A je prostě hodně na ten boj na tu dálku, no. Na blízko moc dlouho nevydrží. Další hratelná postava, Eddie. To samý v bledě modrém, akorát, že navíc umí využívat brokovnice. Takže my si to dáme za jediný kovboje ve hře. Za Bena. Jinak pochopitelně každou kapitolu můžete hrát za někoho jinýho, jo, takže si vyzkoušíme všechny hratelné postavy, předpokládám tentokrát. Ty postavy ale nejsou tak citelně rozdílné jako ve dvojce prostě, takže nic, co by nám muselo vadit. We can't take the risk, Mija. A ten dubbing je nějaký divný prostě. Jestli to slyšíte. Jakoby to nahrávali někde na hajzlu, ty vole, normálně. S hlavou v mušli. Was he intimidating or bribing him? Either or. Gold or lead. Oro o la chingada. What case was Stone working on exactly? The cartel is buying military-grade weaponry, grenade launchers, anti-tank rockets, night vision goggles. Stone was trying to find their supplier. For 50 mil, they can buy a fucking Abrams tank. Alvarez is probably the middleman.
So you have no idea who the supplier is? Nope. Then the deal's probably already done, darling. Maybe not. Aranya recently flooded the city with a shitload of new product, eh? Aranya? They moving out of East LA? Up and out, chica. They distribute for the cartel. Maybe Mendoza's trying to make a little extra cash for that big weapons buy. I hear they're even selling their shit to the Rolling 50s. Well, if that's true, then maybe what we need to do is throw a wrench into the operation and fuck things up. If the major players get pissed enough, they might show themselves. Hell, we might even find the pendejo who planted that goddamn bomb. You okay, Jess? Please, just let me say goodbye to him. Tyjo, tam je lidu jak na sránu. Stone was in the LAPD before he joined the Bureau. He had a lot of friends. I want to be there. Enough! A dost, jedem. Loading, fire! Where are you taking me? Somewhere safe. Are you staying with me? You'll have protection. We need to go poke a stick in a spider's nest. And I think I know just how. Do tell. The enemy of my enemy is my carnal. Do you think this interagency task force has the resources to make a difference? Absolutely. Ten fond všech titulek je takovej, já nevím. Hranaty nemůj zkus moc. Já vlastně mě bych tam byl trochu jiný, no to je no, ale. Rebecca Cuellar, LA Times. Do you believe this investigation could be the precursor to a US military incursion into Mexico? Tak Space to Start, jdeme to. Tak tady máme takovýto lobby. Jak si můžete všimnout, v pravém horním rohu obrazovky máte přehled toho, kdo hraje za jakou postavu. Kdybych měl originálku, tak se můžu připojit k netu a najít si lidi, kteří v současnosti hrajou tuhle tu kapitolu a můžu dohrát s nimi, namísto toho, aby mi parťáky ovládala debilní, naprosto debilní AI, ale to je úplně něco jiného, to už je vedlejší. Takže se vybavíme. Já už jsem pochopitelně tuhle hru jednou projel, takže mám odemknutý skoro všechny zbraně. Tak si vybereme něco silnějšího. Brokárna. Něco nedaleko, spíš tuto bych bral. A vždycky jsem používal Jericho. Tak, já už jsem přejel. Tak, OK. Tak, a jdem na to. Vytasíme se a jedeme se být. Get in the car. Tady je takový malý easter egg. Eddie si do akcí vždycky nasadí Obamovu masku, hehe. Ale je to pěkný, taková má sranda od tvůrců asi. To je no, jdeme na to. Tak jedem. Tady v téhle hře naprosto dementní, ty vole, to je dement. Dementní fyzika toho auta, takže... Ty vole, co troubíš, ty vole, co to je? To je blbec. Netrpla mě. Já ho přijdu, dám mu myšku. Vzdůř. Ježišmarja. Hlavně to nikomu nenarvat. Škrábnutí o zeď se rovná mission failed. Yeah. Easy. We're close. We are close now. Fine. It's here on the right. You sure you know the way? Jasně, že si není jistý, ty vole. Nic neví. Mexičan, ty vole, nějaký, co může vědět. Maximálně kde koupit fazole, ty vole. To je no. Nechám si trapný keci a budu se věnovat řízení, protože teďka je to docela ostrý. Ty vole, ta voda vypadá tak nějak uměle, ne? A to je no. Už tam myslím, že jsme skoro. Tady by na nás měli naběhnout. Ale nevím kde. Jo, ještě tady ne, ještě dál musíme. Bacha, shooter. Jo, takže jdem pěšky. Už jsou tam, parchanti. Nejde. Už po nás jdou. Mějte si na volím, jo ho. Jdeme na ně.
Jinak v tomhle dílu, na rozdíl od toho druhého, není systém krytí, takže se musíte spolíhat jenom na krčení a váš skill, který je u mě dost mizivej. Běžíme. Leave them. They're not going anywhere. Tady myslím u Rashi. Is it far? To the top. You should be able to see the first field from this hill. Opatrně. You sure you can make it, detective? Opatrně. Let's go, jackass. Tak jdeme. Hele, na co? Ty krávo, to je úroda. I told you. That's a lot of damn weed. Think we can burn it all? We just need to burn enough to piss those vatos off. See those tents? Seems like that's where they store what they've already harvested. If we torch two of them, you'll be able to see that smoke for miles. The fire lookout at Bald Mountain will call in the smoke jumpers. The Forest Service will take care of the rest. Let's go. Tak to jdem spálit. A nejdřív nás pochopitelně čeká další přestřelka. Jo, už se spavnuli. Konečně. Nebo ne. On se schoval, ne? Jenom asi. Jasně, že není mrtvej, ty vole. Počkej, koncentrace. Bullet time. Počkej, tady něco bylo, co tady měl. No, nechci. Ježišmarja. Já mám ho. Je! Yeah. Koncentrace, rychle. Rychle, kvéčko, reload, aha. Utíkej, synku, věřím ti. Ty mě tak sereš, synku. Tam je další. Vzduř. On se tváří, že tam není, ne ty vole. To, že ty nevidíš mě, neznamená, že jsi neviditelný, vole. Je. Jsi taky zašiju šikovně úplně. Ten je pancéřový tak nějaký, ty vole. Myslím, že jsem ho dostal. Dál. Tady jich bude víc, ne, ještě. Jasně, že jsou tam ty vole. Je to bylo úplně jasný. Hetka. What's up? Ježišmarja. Já se zase lek, ty vole. Kam to mám dát, tu bombu? Tady na druhé straně, ne? Jo. Píp, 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 píp. Pomoc, to bouchne, pryč. Boom, headshot. Dobrý. Další stan musíme udělat. Jak jste si mohli všimnout, tak koncentrační mod v téhle hře je trochu jiný než ve dvojce. Je to klasický bullet time, jako ho znáte třeba z Maxe Payna, nebo já nevím. Ve většině akčních her dneska je. Takže lidi z Techlandu prostě šli s dobou, no. Boom. Označte místo. Tak to označíme. Jo, nešlukuj to, ty vole. He's already baked. Jesus. Let's just spray the tags and get the hell. Škoda, že já nic necítím, ty vole. Protože ještě nevymysleli noťase, ty vole, který by měli ten, jak se mu říká, nějaký čichový senzor, ty vole. Bych si taky chtěl trochu užít někdy, ne? No, to je jedno. Tak to jsem ještě stříknem a vypadnem. Mám nabito? Jo, dobiju. Let's get back to the car before somebody sees us. Where is that second field? Not far. We take that out and whatever else we can find.
Myslím, že se teďka překvapí. Takže opatrně. Hop. Procházka lesem, no, kežby, ty vole. Počkej, myslím, že tady už byli. Přikrč se. Ne. Tak něco. To víš, že jo, ty vole, mě to bylo úplně jasný, že tady jim naběhli někde. Počkej, to jim půjde jinak. Další? Co? Jsi tady někde? Asi ne. Servaně jdem dál. Na mě si nepřijdou. Já jsem přece profesionál. Aha. Ahead, před náma, jo? Tam nikdo ani. Bajo, jsou tady. A co se tady snažíš, ty vole, s tou pistolkou na mě, ty vole? Jo, to jsou výrazy, holka. Se bagnu za strojem, ty vole, blbece. Kde je? Za autem budou, ne? Seberu náboje a... Seberu náboje a... Kdo tamhle je? A je po něm. Myslím, že můžeme odjet, ne? Jdeme na to. Nasednout. Já. Tak pojď, pojď. Ale tamhle máme auto, aha. Jíhí. Fail. Nevadí. Ježišmarja. Já si radši vypnu touchpad a nastoupit. Tak jedem. Je vrtulník, ty vole. To jsem přesně nechtěl. Ježišmarja. To nemá žádný brzdy, to auto. Já myslel, že u aut jsou brzdy už v základní výbavě většinou. No asi ne, no očividně. Takže kamiony do toho, ty vole. Lesnický. To jsem přesně nechtěl. Ježišmarja. Já! To driftuje jak svině to auto hlavně. Já jsem za náma, pryč! Já! Věř mi, nejsem tady, to nejsem já. Taky se střelte, ne? Oh god damn it! To udělalo pěkný boom, ty vole. Ježišmarja. Mizím, sorry. Jedem. Ty, mě svrbí nosy, se nemůžu ani poškrabat, ty vole. Aha. Fail. Jo, vystoupit. Dobrý. They are looking for us. Pryč, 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 pryč. Než zhynem. Jako to je pěkný panoráma, ty vole. To by si mi líbilo jako plocha. Jako prostě pozadí ve Windows, víš, co myslím, ale to je jedno. Si jdu někdy v offscreenu a fotím tady. Zase? Tak počte, no. Kdo tamhle je, ty vole? Já jsem taky slepý, ty vole, a netrfím se ani, ty vole. Dobrý. Seberu náboje? Neseberu. Rifle ammo full, aha. Takže on je tady limit, na rozdíl od druhýho dílu. Nebo tam byl taky, já nevím, kecel bych. Jdem dál. Right? Tady by měl někde být, ne? Tamhle jsou, už nabíhají. Ježišmarja, granát. Zrovna jsem chtěl říct, tyve, že ho budou házet, no. A takhle to končí. No. Musíme sundat. Počkej, koncentrace. Tady nikdo není, ale... Tamhle je. Ty vole, byl tam vůbec člověk? Tady je! Mám ho.
Reload. Radši. Já už ho vidím. Pojď přede mnou. He is in front of me. Co to je? Jo, mám je. Paráda, pohoda, klídek. Náboje a jdem dál. Počkej, kde je cíl tadyhle? Nebo ne cíl, prostě ten. Ukazatel cesty, to znáte, ne, z dvojky. Už je slyším. Jak jde u tebe hajzle, ty hajzle? Shinga na mare, oh yeah! Ještě, že nemají broxiny, ty vole. No, granát, ty vole, už to začíná. Zhynul. Co? Je tam někdo ještě? Není. Ajaj. Jo, jich tady víc. Ty krávo. Už se tu tady řeže, ty vole. Já! Ochraňuj strome. Ty vole, já se netrfím ani jednou, ty vole. No vylez, ne? Já tam jedu za tebou. No, takhle asi. Další tady budu někde. Tamhle! To je zrada. Yeah. Zalehni a přebij. 10 nábojů z týhlectí krávy vystřelno tyho během vteřiny, takže... opatrně. Už se mě ptáš po pátý. Je. Yeah. O, tamhle je. Myslím, že ho mám, já tam naběhnu. Všichni? To byli všichni! Paráda! Myslím, že jich tu ale bude víc. Jasně, že jsou tam, ty vole. Synku, synku, vystrč rušky. Sniper, jo? No to bych se podíval. Kde je? Támhle. Myslím, že ho mám. A s tím šutem tam je, ne? Ne, tamhle je. Si tam hraje na Matrix, frajer, ty vole. Jo. Zdůř. Jo, pokračujeme prostě v pohodě. Ej, gabron! Se mi musí spavnout před ksichtem zrovna, ty vole, zrádci. Jau? No, granát si tam hoď pod nohy, ty vole. Ať to chytneš šomrnc, tyjo. Co tam nahoře někde? Ježišmarja. Kdo jsou tam? A vidím. Tamhle je, tamhle je, tamhle taky. Tam jich je. Co asi dělám, ty vole? Tak chytrá, ty vole. Tam je asi klid už, takže dál. Ej! Pozor na to. Skapal, snad. Přebiju si a naběhnu tam. Ho slyším, tam je. Jo. Další někde? Co? Left? Jdu tady! Tam je nějaký poloautomatický svinstva. Hejzle, Jericho, to mám já. Dáme si to slow motionem, ty vole. Tak to spálíme konečně a vypadnem. Tahle první kapitola je trochu delší, ale ty další už jsou takový, já nevím, dají se zvládnout do 15 minut, takže pohoda. Bum. Další bum uděláme a vypadnem.
Paráda, mizíme. A nevím kudy. Jo, ještě ty pravouky nestříkat, ne? Fine, spray those tags. Jo. A kamže? To přijde? Sem, ne, předpokládám, takovej krásný čistý shooter. Jo. Další je tadyhle. A poslední přijde někam tamhle, daleko úplně. Tak pojď. Nakysíme tam tu osminohou svině a vypadneme odsaď. Odsamcač, podsamcač. Jdem. Dostaňte se k chatrči lesníka, ježiš, to je ten sem debilní quest. To já už vím. Co mi povíš? McCall. Detective, it's about Agent Guerra. I'm listening. DEA Internal Affairs is investigating him. What a surprise. He's suspected of pocketing drugs that have been seized in busts and putting the product back out on the street. Apparently, he has a gambling problem. So? So, we also believe he may have some connection to the bombing of that DEA building. But no proof. That's right. We need hard evidence. So keep an eye on him. Just know he can't be trusted. You'll be hearing from Agent Baresi of DEA Internal Affairs. You learn anything, you let him know. To je další takový herní prvek tyhle z toho dílu. Kdyby jsme to hráli v té kooperaci, tak každá prostě z postav má svůj vlastní důvod, proč to, co se teď děje, prostě dělá jakoby. Tak třeba Kim, my si pamatuju, že musí sbírat tajné zbraně, Eddie sbírá drogy a Ben to nevím co. Prostě asi sleduje ty ostatní nebo tak něco ten způsob. A to je jedno. My to hrajeme solo, takže se o tyhle zajímavé věci nemusíme zajímat, i když jsou za ně potom i ty zkušenosti a za ty se potom odemykají nové zbraně. A takhle to není žádný challenge, víte co? Když to hrajete v solo, ježišmarja. Show yourself. Je! Yeah. Tak vylez. No tak. Myslím, že ho mám. Jo, souká o svině jedny. Tady ty šutry, tyjo, to je akorát tak to zakopnout, ty vole. Co je no. To je daleko. No tak otevřená rokla, jasně co by následovat, jo. Si každý z vás domyslí. Tady myslím hodně hází granáty, takže na to pozor. Jo. Tamhle je. Synku, teď si mě na krk. Uhni. Mě vynechává zvuk, ty vole, najednou z ničeho nic, to je zajímavý. Nemůžu trefit, ne, v pancéřový trávě. Já tady takhle zalozím, ty vole, a přebiju si a budu přemýšlet, co dá zatím. Grenade! Jasně, že ke mně, ty vole. Nikam jinam ho hodit nemůžu, prostě. To je tak neskriptovaný, ty vole, že mi dosede, ale. Jo, je nabitu aspoň. Ale já jsem jako bez nábojů, prostě pěkně, jo. Takže jako nic moc. Další. Jo, náboje. Grenade! Ježiš, se jsme zase lek, ty vole. Tak, fajn co mu kvábor, no, tak se zpamatuj zase. Pěkně, dobrý, jdem dál. Ale ta pohodová muzika se mi k tomu moc nehodí, jako jo. To je to vraždí, ty vole. Na pozdě hraje dvouakordová, ty vole, od trhovačka. Další, jo. Neříkejte mi, že se tady budu refreshovat. Puta. Aj, jo. Už ho vidím. A nevidím respektive, ale dostanu ho. Nevíte, čím se hází granát? Gčkem, ne? Ne. Granát mi dej. Nemám. A měl bych mít granáty někde. Háčkem se hází, ne? Taky ne. Tak nevím. Tady už měla být ta chata, ne? Nebo ne? Já nevím. Jo, to je ten stožár. Ne, to je strom. A velký strom.
Velký, velký strom, to víš, no. Checkpoint, paráda, ježišmarja. Už ho tam vidím, ty vole. Ježišmarja, zase já, ty vole. Ale to je takový prvek, který mi prostě sere tuto. Jakože fest, tyjo. Vyklaňovat si nemůžu, super. Ten debil je splynutý s texturama, super. Musím blíž prostě, no. Jinak ho nedostanu. No, k zemi. Oni mě vidí i přes kameny, super. Hetky tady neplatí, super. Tak na ně. And he who sits upon it. And his name is Death. And he has a bullet with your fucking name on it. Další. Jo, tady je, ty vole. Oh, shit, ty vole. Dobrý, jo. Tak. Use, nereload. Use, tam dej. Ježma, ty jsi takový dement. Ta Ice předvádí v celý krásy teďka, no. No a use tady bylo. Svítilo to tady. A co jako já? No, use. Jsi mi tady psal, ne. F, use. No jasně, no. Jo, konečně, ty vole. Run. Jedem. Pokucháme se. Fuck. Mizerně vymodelovaným lesem a... dojedem kam si kdo prázdnat, jo. Jsme tady. A už to hraje, ty vole. To bude efektivní vstup na scénu. Dej mi pušku, dobrý. No, ne pušku, kulásek. Těžkej. Aha. Takže drátěnka s dírama nejde prostřelit, super. Tak to otevři, ne? Aha, on to nejde, aha. No open, teďka to je bylo. Ta interakce je taky na nic, ty vole. Tady byl další neschovaný někde. Nebyl. Jo, jeho blbost. Tamhle jsou, už nabíhají. Jo, zahrajte mi, ty vole. Ať to taky něco mám. Tam je další. Za šutrem! Jo, že bych ji dostal? Bezhlavou střelbou, co? Asi jo, člověče. Takže nic proti, jdeme dál. Ahead. Ahead. Nic nevíš prostě. Je, jsou na balkonu. Puta madre. Dobrý. Už jsou taky začínám blbnout třeba při zvuku. Ježišmarja. Už ho tam vidím. Šparchant, tyjo. Chuligán. Je! Yeah. Ty krávo. Tady jich je. Kde je ten další? Tady už ho někde střílel. A no, nevidím, pochopitelně. Jo, tamhle je. No, mám ho. Hele, neukazuj mi textury. Hele, tady je nějaký objekt zájmu, hele. Takzvaný. Special item. Jo, a máme hned další level skoro. No, to je no. Řešit. Kudy, tudy. Musíme. Co to tady je, ty vole? Ty bodíky. Já vůbec nevím, co máme dělat, jako jo. Jo, tady to máme podminovat, aha. Tak to je potom něco jiného. Je, pryč.
Další. Někoho to asi štíplo, co? Za to se jako fakt omlouvám, ale když vidíš, že tam je bomba, tak k tomu aspoň nenales, jako jo. Neuněsím šutrem, teda šutrem, ty vole. Ještě tam musí nalít další, ty vole. To jsou také experti, ty vole, tady tohle, co. Jdem dál. No jako, jak mám teďka projít, ty debil, jo, tudy. Tamhle je ten dům, takže se přebijem. Protože vím, co bude nasledovat. A běžíme, běžíme. Jasně, opatrně, v klidu, no, to známe. Běžím, běžím, ne, jedu na ty nohy, jedu na ty nohy, šup, šup, šup. Jasně, já tam musím nalít jako první, že jako ten největší dement. Jo, krytí. Ježišmarja. Run, run, tady je další kryt. Dolů. Jo, mám to. Tam se musím dostat. Go, go, go. Jo, mám to. A tady musíme dostat. Mám je. Jdeme to. A blížíme se pomalu, ale jistě ke konci první kapitoly. Což je paráda. Šlo to docela rychle. Není bude další prvek z druhého dílu. Týmový vstup, znáte, ne? Go! Takhle jsem. Máme všechny? Asi jo. A teď přiletí vrtulníček, který já nemám rád. Je. No já si rovnou se sbírám. Kde? Počkej, kde je ta... ten... tu ten. Dobrý, jo. Co to asi bylo, co myslíš, ty vole? This is not good, no, to víme. Počkej, on lítá nějak v obloucích, tamhle je. Boom. Ježišmarja. To jsem asi zrovna nezvrát trochu mírně. Jsem se odpálil sám, to je fail. Já musím počkat, až to zbůra asi. Nebo nevím jinak. Jo, teďka, to jsem přesně chtěl. Kde? Nahoře. Tak, ještě pár zásahů, ale po něm. Motherfucker, ty vole. Jako kdybys mi pomohl, jo? Myslím, že to kecání. Byl bych šťastnej. Tu si na ně počkáme. Oh. Mám ho. Že jo? Jo. Ještě jednu jistotu mu dám. Dobrý, je po něm. Pohyb, mizíme. To šlo ovšem luxusně. Trochu delší, než jsem čekal, ale jako šlo to. Aranya pissed a lot of vatos off today, huh? So you're sure they'll blame this on Aranya? Hell yeah. These boys aren't rocket scientists. Once they see that spider, there'll be some payback. To je dobře. Now we need to piss off one of Aranya's partners in crime. Someone they deal with on a daily basis. Ooh, he's talking about your family, Agent Evans. Look, those assholes are not my family. The Roland 50s deal drugs for Aranya. Isn't that your baby brother's crew? He won't tell us anything. He doesn't want anything to do with me. What a surprise. There must be something you can tell us about their operation. I mean, hell, didn't you grow up there? Well, there is a stash house they deal out of, or at least they used to. Órale, that's perfect. I mean, what if Aranya were to rip him off, huh? Take back the drugs they already sold him? That would piss him off pretty bad, right? Just... what? I don't want Dion to get hurt. We can watch out for baby bro. No problem. Konec první kapitoly. Tož. Jak jste si mohli všimnout, toto už není takový klasický western, jako byla dvojka nebo jednička, ale je to opravdu fajné akční střílečka.
a já doufám, že se vám tento první part líbil a že se s chutí podíváte na další pokračování tohoto let's playe. Další pokračování bude, až najdete ten správný čas. Pokud se vám to líbilo, dejte odběr a like, nebo dislike, co chcete prostě. Zatím zdar.